Vítejte, přátelé, přichystali jsme si pro vás tady vánoční zvoneček. Je vánoční čas a jsme tady my, Mark z Ivosus, a máme Bloodborne DLC Old Hunters. Čau, Ivosus. Ahoj, Markus, čau a vítejte i vy, diváci, při vánočním čase. A hned vám chceme popřát všechno nejlepší do nového roku a bohatýho Ježíška, hodně gamesy a hodně soulu a echs. Hodně echous a hodně lahviček z krví, abyste se mohli léčit z krví. Přesně, léčit z krví po flámu, to je nejlepší léčba, my to s Markusem takhle praktikujeme. A funguje to bezvadně. Tak. A k věci zpátky. K věci, otevřeli jsme si minule tady pěkně zkratičku, viděli jsme, je tady moře krve, všude krev, klíšťáci, všechno. Takže je to těžká oblast, viděli jste sami. A my se pojďme vydat ještě do takového zákoutí tady, nebezpečného. Který a pokračuje dál, tady ta řeka krve pokračuje ještě kus dál. Je otočen zády, Markus, koukám, jo. Vlastně u těch klíšťáků je docela složitý poznat, kde mají zadek a kde mají předek. No, tak dá se to, ale podle těch fousků, ty fousky jsou dopředu. Že to není zadeček, no. Já. Takže dá se to, ale samozřejmě je to komplikované. Tak. Je dobrý na ně takhle nalítnout včas, aby vás nestačili nějak obtěžovat výrazně. A my se teda vydáme dál, tady pokračuje ta řeka tý krve, krásně udělaný. Tady ty vozejky, všechno. A široký takový dostavníky, že? Taky. No. Že takovýhle vozy široký, že by se asi moc jako neprotáhly některýma místama. To máš recht. Ale zajímavý. No a my a tady je to nějaký temný, je to tady temný a je tady nebezpečný nepřítel, který ho si ukážem, to je tady ten. A podívej se, co má za zbraň. Ježíš. To má rotační kulomet. Vánoční. Ještě, že tady ta hrouda, co? Přesně je tak, ta hrouda je tady opravdu, ta je tady příhodně, protože ta vám zachrání, kdybyste s ním totiž no, vylákali tamhle do té chodby, tak myslím, že by to bylo hodně, hodně nepříjemný. A on teďka se nějak osamostatnil. Pozor na něj. Je tady tma jak v ranci. Přesně, a ještě ty s ním bojuj v té tmě. Víš, co já udělám, já si vytáhnu totiž pochodeň, aby jsme aspoň trochu viděli. A budu s ním bojovat touhletou základní zbraní, protože tady pistolka nám stejně myslím moc nepomůže. No možná by trochu proti pomohla. Proti tam tý jeho, viď? To je přesně, proti tý jeho bambice. Teď nevím vůbec, kde je. Asi se obcházíme nějak efektně. A to je dobře, jo. Efektně. Podívej se, no. Nekonečno nábojů. Paráda, to bych chtěl taky. A pozor. Se nám trochu rozvášní, jo. Údery zatím malý dává, ale za to ta jeho bambitka je slušná. Přesně, a teď zase vytáhne ten rotačák. Takže léčba. Takže tady s ním to bude trošičku takový laborování, kroužení kolem prostě tady toho útesu. Dej si lahvičku, ať máme klid. Jo, máš pravdu. A je dobrý. Je to teda matlání, že nevidím nic. A je to hrozný. Výměna, lahvička, máme jich dost. Teď jo. Je potřeba, doufám, že se nám hned nepoléčí zase. Jo, on se ještě léčí, no to je teda pěkný. Už to zkoušel možná, člověče. A už to bude výměna, pozor na to. Já je jsem tam. Ho chtěl už do prasy, takže jsem šel trošku do toho na krev. Ale je potřeba se tady s tím nepřítelem prostě vypořádat rychle a rychlou zbraní. Možná Saw Cleaver by byl lepší. Taky z něj vypadlo docela dost tisíc duší. Jo, jo, to je dobrý, to máme. Asi 7000 ech. Echouzu. A my jsme od něj získali zajímavou zbraň a to je Gately Gun. To je ono to, co měl. To je ono to, co měl, no. Ukáž, zastří. A to sežere hodně asi, ne? To sežere dost, no. 21, 20. Ale není to zas tak strašný. A střílíš teda, to byla jedna dávka. No, ne, to bylo víc, ono to postupně bere, ale jedna kulka, myslím, nevím kolik výstřelů, ale jako pěkný, moc pěkný. Zbraně je to zajímavá. Takže my si vezmeme Hunter's Torch, aby jsme tady taky něco viděli, protože to ještě není všechno tady v této lokaci. Jo. Ještě jsme to celý tady ne to.
nevybojovali. Je další to teda svůj tam teda těch je mrtvol. To hrozný, no. Mrtvol je tady hromada, na je to takový vlastně vyloženě doupě. A tlející prostě figury. Přesně. Tam to musí teda smrdět. To bych teda nechtěl. No tak to jsem nepochopil a teď jsem myslel, že mě chytne. Že ho to nesejmulo, víš? Hmm. Hele, máš tam příšerky. Příšerky, no, ty se bojí ohně. Ale nevím do jaký míry, oni stejně na vás zaútočí. Ale tyhle příšerky jako jsou v pohodě. Ale víš, co tady je? Je tady Bloodstar Beast. Normálně v... Ještě tam ho uvidíme. Ještě no, to je ještě jeden z těch malej. Ale já se bojím toho Bloodstar Beasta, protože, podívej se. Jo, to je bosák, jakoby z Old Yharnamu. Mini bosák. No, v podstatě. Takže je tady v takovýhle formě. Dost nepříjemný. Já si nechám radši tu pochodeň, abych něco viděl. Je rychlej. Je rychlej. Tak to se zadařilo. No, musíme na něj s obvyklou taktikou. To znamená obcházet ho přesně, obcházet ho. Počkat tady na ten útok a pěkně ho to pokuchnou. Takže trochu soustředění, no. Je to zajímavý, že tahle ta příšera je normálně ve hře, že? Přitom... Nebuďme nedočkaví, protože to většinou člověka pak stojí život. Takže takováhle ošklivá jeskyně, poměrně těžká, ale stojí za to, protože tady najdete fakt docela zajímavý kousky, včetně toho Gatling Gunu. Twin Blood Shardy, to je skvělý, ovšem, tady ano. Je zajímavá věc. Amygdalan Arm, což je další zbraň, přidaná tady do tohoto DLCčka. Další nová, úplně unikátní zbraň a je to ruka amygdaly. Je to ruka toho obřího monstra, který jsou rozesetý po městě, který parazitují na Yharnamu. A který nás vlastně, jedna z těch, která nás dostala tady i do toho DLCčka, že jo, jak tě vezme do té ruky. Mm-hmm. Tak, to je její ruka, kterou můžete použít jako zbraň, je to zajímavý. Podíváme se tady na světle, jak to vypadá a jak to funguje, aby jsme si ukázali teda další konkrétní jednu zbraň. Strašně se mi líbí, jak je tady udělaný ten zase to slunce. Jak je tak zvláštně jakoby zarostlý, zarůstá. Pěkný efekt. To je jako nereálně, že? Nereálně samozřejmě, jako ale... fantazy. No, ale vypadá to teda skvěle. Takže pojďme se podívat, co ta ruka dělá. Dáme si místo kladiva. Amygdalan a... Takže. Je to takováhle zbraň. Normálně. Údery klasický. Údery takovýhle. Úder s tím. Nebo úder malej z úskoku. Úder takovýhle z úskoku. Ale při rozložení té zbraně. Jo, to je dobrý drapák. Tak máš tohleto. Cože? Podívej se, co to dělá. To je pěkný. Je to takový zvláštní natahovák. A když ale to občas budeš muset promastit ty klouby. Aby to, víš, nějakýma gumovejma medvídkama. Když se podíváš, jak je neuvěřitelně jako když členitá. Když se to rozloží, viď. A podívej se, když to podržíš tu zbraň, tak co to dělá. To je děsný. Takže hezká animačka, no. Je to zvláštní, no, taková prostě komplikovaná zbraň, která můžete ještě takhle ji natáhnete a ještě můžete dávat do stran, na dálku údery. Zajímavý. Takový šťouráček. Přesně, ale uvidíme, jak se to osvědčí a jak bude to. Ono taky je potřeba tu zbraň nějak vylevlovat, že jo, a to je důležitý. Takže já bych to zatím zastrčil, to jsme si ukázali. A tamhle někdo byl? Jo, to jsou klišťáci. Má cenu je, nebo... No, hele, já to chci udělat z pilnosti. Jo, rozumím ti. Třeba padnou nějaký kameny.
Dobrý den, nic se dobrý nestalo. Den, já zazdu. Všichni už se zase na mě vrhají. A oni na to zapomenou. Zapomenou, doufám, že jo, že brzo. A trochu jde otrávit. Pozor, pozor, pozor. Lahvičku. A zezadu možná bude nějaký ohrožení. Ono totiž je blbý, že já když na něj nedošáhnu, tak on mi pak dá čočku. On si pak dá. Takže dávat si na to pozor. Další vladžemíky, ale jak říkám, z pilnosti bych to udělal. Hoď na něj molotov, co se stane. Ne. A pryč, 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 pryč. Pojďme, nalákáme si je na sebe. Pojďte za mnou. Lahvička by možná... Už zapomněli. Lahvičku si dáme. Taky ti způsobují otravu, což je docela závažný. No, to jo. A teďka pryč. A tenhle úder je těžký, no, ten je silný. Vidíš, no, ještě jsem ho do toho nalíknu. No, to už nevymlátí z něj. No, zatím je to teda špatný deal. Je to hodně špatný. Ale teď už je od něj pokud. Nemusel jsem to vůbec dělat, to máš pravdu, ale chtěl jsem si vzít z pilnosti a chtěl jsem si vzít tady předmět. To je opravdu celý konstábl, kalhoty, nebo kalhoty. Takže jenom kvůli tomuhle jsem to tady celý... No, ale ty kalhoty nechal, úplně hnědý. Nechal jsem tam, no. Hnědáky, no nic, to je něco. A tady už jsme jinde teda, jo, malinko. Jo, tady zase jsme postoupili kousíček dál. Tady cestu blokuje takováhle mříž. Jo, a co to je? A psisko. Psisko, ano. Psisko hotový, další běží. Psi jsou úplně tradiční, lítají jak splašený. No tak. Těžký vůbec ho tady chytit. A tady vidíš další budovy. Občas tady člověk poznává takový známý jakoby místa, který jsme viděli ve hře normálně. To netvrdím, že to je tady konkrétně, ale ještě to uvidíte v několika různých lokací nebo na různých místech. Vám to bude připadat jakoby povědomí, že tohle znáte z té hry. Uvidíš sám. To architektura toho města, že? Přesně, no, ale jakože i známý místa. Jo, konkrétně třeba jak byl ten beast, já jsem to neřekl, ale jak mě zabil, no. v minulém let's play mě zabil ten takový ten vlkodlak, no. Ten rychlý vlkodlak, tak to bylo místo, kde začínáte v Janhamu. A já jsem to nezmínil a je to docela zajímavý. Aha. Škoda. A už je. A vykuchání, no, nevyšlo. Vykuchání nevyšlo, bylo hodně daleko. Tak teď? Teď se zadařilo. Ale ještě ho budeš muset, ne. Nebudu, tenhle ten je už hotovej, ale... Říkám, ty červenoboký, ty mají zdraví teda extrémně hodně. Tady je zajímavý, jak se zvedají ty mrtvolky, vidíš? Jo. Oni asi úplně mrtví nebudou. To je teda odporný. No trochu jo, no. Takže... Je to zase opět takový děsivý moment. Nikde se tady nedá klepat na brány. Tak to bylo překvápko. To bylo překvápko, no. Tady je zase jeden z těch... Ještě nás zapálí, ne, tyjo. A pozor, trošku by to chtělo flaštičku. Ha, to bych chtělo. Já se do toho vrhám trošku divoce. A není to správný, no, měl bych si dávat trochu víc pozor. Tady nahoře ten, pták. No, nahoře pták, ten samozřejmě tady neudělá nic lepšího, než že na nás naskáčou. No, je jich tam požehnaně, to je. Trošku tě kousnul. Trošku, a oni jsou jako těžký, kdybych je... Jako mohli by nás skladně i třeba zabít, kdyby jsme to tady nečekali. Tady je ta brána teda z výstání, kam jsme přišli prvé. Tady je cesta uzavřená, ale dostaneme se sem později. Jediná možnost na žebřík. Přesně, jediná cesta, kam vede dál, tak je tady. A tady zase si ukážem pěkný další. A šoupni si flašku teda, protože... Dobře, dobře.
to. Bývají nám teda, já s tím nešetřím, musím se teda přiznat nekriticky, že prostě to trošku tady jako prasím, no, ale... Další. Nechal jsi se zlákat tím itemem. Já jsem tady zapomněl, že tady někdo takovýhle vůbec je. Ale pozor, na něj je trochu nebezpečný. Jo, tenhle ten je... Aj, ta krajita. Kamaráde, to jsem nějak neodhadnul tedy. To nevadí, to proběhnem. Tak, vítejte. Ano. No my letíme zpátky na místo. Já to tady trošku proběhnu, protože... Využij zkratky. Zaplať pánbůh, nemusíme se zase zaobírat tady tou řekou krve, tam jsme to všechno pozbírali, ale... Nepřátelé samozřejmě tam jsou úplně všude obnovení, což je teda šílený, ale... Nasle. Dobře. Jenom procházím, děkuji. My jenom projdem, prosím nás, pište nás. To je dobrý. On si zastříká a pak dá pokoj. Vždyť jo, možná že to za náma tady půjde, ale... To mi až za stolik nevadí. On zapomene. Jo, oni jsou vlastně to, jsou ty zapomínací. Takže povraždit. No, to byl totiž ten červenovokej, ten co nás zabil. A já nás... jsem... nepočítal jsem s tím. Takže je to bylo, ta správná cesta? Ne, není. Já jsem jdu, protože jsem to chtěl tady vymlátit, aby nám něco nevpadlo do zad. Tady bude jeden z nich. Pozor, tady za rohem, že jo? No. Si dovolil a ten lovec si nechat ještě nějakou energii, ten pes. To si dovolil dost. Dovolil. A už jde po nás i ten lovec, tím s tím by bylo dobrý se nějak vypořádat. Ptáka zpracovat, to je hned. Uklidnit situaci a propíchnout. No pojď, ještě jsme to pěkně stihli. Ten byl na jednu. Skvěle, teď nám nechal Radiant Blood Gem, ten bude možná zajímavý. To se podíváme až později. To se pak podíváme, no. Myslím, že jsme těch gemů získali docela hodně. A silných, takže možná by se si mohli vylepšit zbraní. Ptáci teda, zatím se jim to daří na nás útočit. To jo. Pak se lahvička hod na to padne. Můžou vám samozřejmě způsobit docela velký problém. A lahvičku si doplníme, to máš pravdu. A nahoře budou echa ztracený, tak ty pak taky prioritně vezmem. Otázka, jestli nebude mít ten lovec, ale myslím, že ne. Uvidíme. Opla. Je tady málo místa. Jo, jsou tady, no. Vidíš, je tady málo místa. Dobře. Zbytečně skáču moc. Jasně. A jo, má červený oči, teď je to teda vidět. Jo, a má neskutečně hodně toho zdraví, takže... Tak snad se nebude léčit, jo. Vidíš, nám dá jednu ránu, skoro půlka zdraví, ale v pohodě, no. Takže dávat si na tohle velký pozor. Vermin, vidíš, má další ten vermin, který teda zřejmě slouží pro nějaký, jako v tom kovenantu, pro nějaký ten postup. Jo, a to je jeho zbraň. To je zbraň, kterou on měl. Zase další unikátní zbraň lovců tady v téhletý hře. Tak se na ní pojďme kouknout. Je to... tohle. Byzantr Star Safe. To je taková jako zvláštní kosa. Kouknem na to. Takhle to vypadá. Jo, vidíš, v tomhle módu. Je to takovýhle... sekáč. A když to složíš, tak to vypadá podobně jako ten Saw Cleaver, co jsme používali. Jo, v základu. Přesně, taková hodně nakrátko zbraň, ale nevím, jak je to se silou a se scalingem, to si ukážeme až třeba někdy později. Teďka bych to nehrotil. Jo, tady jsem zapomněl na tohle.
skočit mu nějak na záda, podaří se. Myslím, že by mohlo. Easy peasy. Easy peasy, krásně, tady s tou zbraní to jde úplně jak po másle. Ale my se ještě jdeme podívat jinam. Tady je jedna taková zvláštní věc, co si teď ukážem. Tady je totiž další vybavení, ten konstábl toho oděvu, ale je tady tak blbě schovaný, že byste si řekli, že to možná nejde. Že to nejde sebrat, že si k němu nejde dostat. Ale ono to jde. Aj. Ale blbě. Já to zkusím ještě. Musíš tam prostě vylézt a udržet se tam nahoře, jo. Což je trošku takový jako vošajzlich, ale no, chtěl bych tam takhle dolézt. Jo, jde o to obejít. Obejít to takhle. Takhle, vidíš. Teďka přejít samozřejmě tohle. Jo, dobrý, dobře ty. Ty to budeš muset obejít nějak. Ještě jednou to zkusím, já bych to chtěl sebrat, no. Je to takový nepříjemný, musíš tam trošku pobíhat. Ale chtěl bych si to tady dovyzbírat. Dobře. Jo, a jsme tam. Takže šlo povedlo o to... Povedlo se, jo? Ano. Ráda. Šlo o to... To takhle nepříjemně to, a mě šlo jenom tady o jeden hloupej kousek tady tohle vybavení, ale... Roba. Constable's Guard. Jiným způsobem se to nedá dát. No, nedá právě, že se mi jinak nedostaneš. Takže, tam je taky nějaký kousek. To jo, ale k němu se nedostanem. To ti teda můžu říct rovnou. Ale teda, dostanem se k němu, ale ne tudy. Jo. Takže si s ním nemusíme zaobírat. Tak, no a my si teď zase pobojdem kousek dál a otevře se před náma zajímavý... Ukaž slunce ještě, jak jsme o něm mluvili. Sluníčko. Podíváme se na slunce a otevírá se před váma zase další rokle a další pobořený město a tady pokračuje ta cesta, ta krvavá řeka. A taky se tady objeví neskutečně silní a nebezpečný nepřátelé. Támhle už jde. Je podobný tomu, jak jsme ho viděli nahoře na těch schodech v prvním let's play, v prvním dílu. Ovšem, má jednu takovou vychytávku navíc a to je ta, že má zbraň střelnou. A vy se podívejte. Aj tak, aj tak. Takový granáty, ty. Takovýhle granáty a on to posílá a od místa výbuchu to udělá takovýhle obrovský takový epicentrum a to vás všechno zraňuje. Takže šílený nebezpečná zbraň. Kličkovat jak zajíc. Kličkovat přesně jak zajíc a schovat se tady. Madman's Knowledge, on si tady, kdyby si tak ti mohl ublížit sám, to by bylo úplně nejkrásnější. To ne. To on nám neudělá tu radost. Ale, jak už to tak bývá, dá se obcházet. Zapomene na vás za chvíli. Jo, tak to udělal nejde. Dá se obcházet. A my ho vykucháme ze zadu. A my mu dáme čočku ze zadu, přesně. Ale jsou tu dva první, no. Mrz. A můžeš mu dát taky vykošťová. Jo, kombíčko. Čímž jsme ho krásně sundali. Bulety, jasně, to je... Pak je tady jeho kamarád. Jo, ten na tebe se pěkně podíval, ten Kostě. A toho vykostíme rovněž. Takže zaplať vám se s nima můžete vyrovnat takhle. A... Nemusíte s nima bojovat napřímo, protože to by byla sebevražda v podstatě. Kdyby na vás pálili oba dva. Tady je Butcher's vybavení, celý kompletní set. Tak můžeme se podívat na něj, jak vypadá. Pokud je to celý komplet, tak si ho můžeme krásně prohlídnout. Takže řezníkův set oblečení. Koukneme se na to. Butchers, vidíš, podobnej, taky taková děsivá maska. Má to nějaký lepší vlastnosti, než myslím si, že ne, když to srovnáš. Když to srovnáš s tím, tak to moc lepší vlastnosti nemá. Má to samozřejmě fyzicky, ale pak zase ty obrany. Je to kus od kusu, prostě nikdy fakt nevíš, no.
namíchat si prostě. No, je to o tom to je, tady v těch v tom Bloodborneu, o tom to je, si to tady opravdu namíchat, jak potřebuješ. Jo. Ten má botou, ty jo. Že? Kolik toho všeho nosíme. Ale je to opravdu takový řeznický, i s tou zástěrou. A dírky, trošku asi na tom uvítává. No, to je pravda, rukavičky, že? 22. Všechno. No tak když se to tam válí, tak to sbíráme. No. Je to prostě tak. Je to legrace. Je to vánoční díl. Je to vánoční díl, ano, pojďme si to takhle teda ozvláštnit. Tady čeká, podívej se na ní, čarodějnice. Tak si ji pojďme rovnou takhle zpracovat. A je tady zajímavý taky tohleto. Blood Eyeball, to není zajímavý, ale zajímavý je tohle, podívej se. Jak tam bouchá. Tyjo, to je pěkný detail. Jo. A zase zapálíme pochodeníčku. Jo, jak on dělá, že se tam bouchá, ale přitom... No ale je to pěkný. Ale zajímavý je, když ji zabiješ, což je podlý, takže z ní máš 5 lahviček. A je tady po každý, to znamená, těch 5 lahviček vždycky sebereš. Jo. Ale zároveň je tady i cesta k bossovi, která vede sem. My k němu ještě nepůjdeme, protože to si necháme na příště. To už by se nám do dnešního dílu nevešlo. A taky si musíme otevřít zkratičku, ale je to asi možná myšlený tak, že prostě ty lahvičky se ti budou u bosáka hodit. Asi tak bych to viděl. Aha, taková nápověda, že je krutej. Přesně, takže trošku si zobnout a my si tady dostaneme do další oblasti, kde už to bude zase trochu veselější, poněvadž nejsou to tyhle malý dvířka, ne? Jsou to tyhle. A bude to zajímavý, protože je tady další lampička a je tady záchytný bod. Hurá! Hurá, přesně. A my ještě se půjdeme podívat tady malou cestičku. Si tady vychutnáme. Zabijeme si tady ještě říci, doufám. Jo. Povedlo se. No ale mohli si ještě... A podívej se tamhle na ten stín. A to zase naznačuje... Že tam na tebe někdo bude číhat nahoře. Přesně. Tak. A tady jasný. Vidíš, že nás tady chytil lovec do pasti. Tak snad se s ním nějak popasujem. Doufám, že jo, mohl by skočit dolů třeba. A tam bych cípnul, že jo. No. Co děláš ty? Jsi kouši. Vedle. Au, vedle. Tenhle už vedle nebyl. To je ten červenovoký. Jo, tak rychle pryč, srabácky. No ne, tohle srabácky. Je tady je zajímavý, tamhle co svítí. Pojďme si to ukázat. Tady si můžeš vyvolat pomoc totiž. Aha. A je to pomoc NPC z Old Hunters, takže jsou to vlastně NPC hráči. No a kde je ta pomoc? Přijde. Kdo rychle dává, dvakrát dává. No. A už mu dává. Už mu dává. Dobrý. Takže se do něj můžeme pustit společně. Trochu a je to větší zábava a radost. Jo, dvojnásobná radost. Jak pro něj, tak pro tebe. Takže vidíš, že mi tady Old Hunter Henriette, vidíš krásná Henrietta s velkým kladivem a sopánkem, tak mi tady pomáhá. A takže pálí tě. Čas od času se tady objeví v místa, na kterých si můžete vyvolat. Tyhle ty. Vidíš a další vermin. Pěkný je, že teda už ten zvonek nesvítí, jasně, to bylo jenom najednou. Jo. No, kdyby jsme zemřeli, tak by se tady objevil znova. Jo. Dalo by se pokračovat, samozřejmě by se oživil i tenhle ten NPC hra. Takže Twin Bloodstone Shards. A teď za tebou bude kamarádka chodit furt? Bude, ano. Ti pomáhat. Přesně. Bude ti pomáhat furt. Takže pojďme si tady naskákat dolů, tady zase bacha na ty ptáci. Bude jich tam myslím docela dost, tak já to vezmu trošku tady. Ptáci a rabáci. Oil urn. Vidíš, a už se nám Henry pustila do těch ptáků. Jo. A jakkoliv to zní divně. Ne, to samozřejmě se snažím o humor vánoční. Jo. Protože vy už to takhle znáte u nás tohleto, tyhle ty pindy. Přesně.
Takže... Lahvičku. Lahvičku, panáčku, dobře. Takže vidíš, jak nám tady Henriette pomáhá. Taky se léčí. Sama, jasný. Sama, takže je to pěkný, šikovná je. A jsou tady různý typy těch lovců. Některý mají prostě tady tuhle zbraň, mají i jiný zbraně. Takže jsou takový jako... Každý specializovaný trošku jinak. Tohle je nechápu, kamaráde. To zřejmě se nám ukáže. Dál ještě pochopíme, co. Ale spadla tady tahle ta divná lastura a z ní se vyvalila tahle ta bílá mrtvola. Tak to je fakt dost divný. To je teda fajn. Zřejmě to ukazuje na něco, co bude pokračovat. Jo, a to my jsme tady. Přesně, my jsme se dostali sem a získali jsme tohle. Billy Jinxo, a to je teda zajímavá, divná zbraň, řekl bych docela, asi bude i dost silná. Jakože pila nějaká. Pila, jo. Přesně ta. Tady, takže jsme se objevili tady, ty jsi to poznal, no, to jsme, jak jsem říkal, že si tu věc seberem, tak si ji seberem. A... Ale zkrátku jsme se neodevřeli zatím žádnou. Ne, zkrátka žádná tu není, je tady ale lampička. Že jo, kterou jsme si osvítili a ke který se budeme moct kdykoliv vrátit. Takže to je vlastně forma zkratky. Nebo je to zkrátka sama o sobě. A pojďme si teda podívat, jak vypadá ta zbraň, kterou jsme sebrali. Tady to. Villaging Saw. Tak udělej předváděčku. Uděláme si zase opět předváděčku. Klasika, jednoruční verze s bouchačkou, můžete používat jako... Prostě takovýhle ký, obří. Kde je ta naše kámoška? Ta se asi někde asi zapomněla. Nešla po tom žebříku nahoru, tam asi nevyšpla. To asi nezvládla, že? Asi neumí po žebříku. To nevadí, nebudem se s ní zaobírat, to není důležitý. Takže pojďme se kouknout na tu zbraň, jaký dává ty. Tohle je celkem jasný, jednoduchý prostě ký. Ovšem, když zase zmačknete mod zbraně, další, tak máte takovouhle pilu. Která je teda šílená. Vypadá jo. Brutálně. Vypadá brutálně a podívej se na tohle. To je natahovací útok, dá se to podržet. Dá se to... Takhle podržet. To ostrouháš a budeš to mít tupý. Jo, takže neskutečně šílená zbraň. Můžete to takhle tady takhle podržet a pojď mi. Jo, tak takže si ale myslím, že potuměná jako, zbraň bude velmi silná. Možná, že do toho bych šel a že bych si ji otunil, protože se mi líbí. Jo, to je zajímavý. Líbí se mi to moc. A tady tohle je silný útok, další takhle. Necháme si dobít, asi to bude mít trošku spotřebu staminky, ale takhle, rychlý útoky, takhle je tohle. Zajímavý ten... Ta transformace přitom, vidíš, jak různě s tím můžeš kouzlit, takže parádní, zajímavá zbraň a takováhle brutální pila, která prostě dává damage jenom tím, že ji máš napřaženou. To si myslím, že je docela originální. Takže to je ono. Já bych asi tento díl pomalinku ukončil, vrátíme se k lampičce. Tohle jsme si prošli, viděli jsme postavu, která se nám někde zatoulala, Old Hunter, který nám pomáhá. Ta se nám někde zatoulala, Henriette. Ale to nevadí, že jo? To nevadí, myslím, že jsme si ukázali práci dneska, udělala, no. Přesně tak, ukázali jsme si dneska zajímavý, zase nový zbraně, zase trošku nový místa a příště budeme pokračovat, no těšíme se, je toho hodně a je to zajímavý a čeká nás bossa. Přesně. Takže děkujeme za sledování a... Takže díky, a ještě vám ukážu vánoční zvoneček, jak už to máme v oblibě, takhle a tak. Lucernička. Paráda, užijte si Vánoce, čauky, ahoj. Ahoj.